Takže ještě jednou. OK, takže čusli. Můžu kámo to uvíst, nebo co? Dopí. Jo. OK, takže... Ne! Ne! OK, takže čus lidi, já jsem Škopy, vítám vás u dalšího videa, dneska si zahrajem Trouble in Terrorist Town, což je něco jako městečko Palermo, v herní modifikaci, game mode, je to dostupný jako samostatná hra na Steamu, určitě to všichni znáte, já jsem tady dneska s klukama, se kterým hrajem Feň, čau kluci. Ještě by tady měli být dva navíc, ale bohužel nezvládli úvod videa, takže jsme je museli eliminovat takzvaně. Každopádně jdeme rád. OK, takže v rychlosti vysvětlím. Je tady jeden vrah, nebo budou vlastně dva vrazy a zbytek jsou přeživší, ty vrazy musí zabít i přeživší. Je to celkem jednoduché, je to hodně jednodušší než ten Fade, věřím, že to za chvíli pochopíte. Ty vrazy mají ještě speciální obchod, který vám pak ukážu, až budeme my vrazy a to je asi všechno. Pokud byste měli nějaký dotazy, napište do komentáře. Pokud budete chtít další díl, tak to taky napište do komentáře. No, pokud máte nějaký jiný nápad, tak to taky můžete napsat do komentáře. Já si ty komentáře čtu, takže vím, co tam píšete a díky moc za vaši podporu a jdem na to teda. OK. Dave? No, jdu jak pomalu. Jo. Nemáš to? Nemáš nakliklý pravý tlačítko myši? Jo. Hej, budeš mě mlátit? Za to tě eliminuji. Ne. OK, takže právě jsme tady 3, já vám ukážu za chvíli ten shop. Jdem tady někam ven, aby nás neviděl, jak projíždíme ten shop. Player jde za náma, dejte tamhle. Ten shop vypadá asi nějak takhle, asi koupíme tady tohle z toho Silence Triple, protože player na nás kouká. Celkem podezíravě a my se ho můžeme hned zbavit. Takže player je minus. Tohle Silence Triple je hodně silná věc, ale máte v ní jenom jeden náboj, takže... Takže tak, v tom shopu jsou další věci, jako je Vesta, tenhle super diskumulátor, to vám všechno ukážem, nevím jestli v tomhle videu, ale určitě pokud budou další, tak vám ukážu všechny věci. Hrajeme na našem serveru, takže si tady můžeme dělat co chceme, můžeme si sem přidávat věci, takže pokud vás něco napadlo, co znáte třeba z nějakého jiného TTTčka, tak to klidně napište, my to sem přidáme. Tamhle vidíme, že je někdo druhý traitor, a je to Deezer. To ten player právě. Oh fuck, já mám Vili, jo. To je Vili, kámo. Hej, kdo ho zabil? Aha. Slejby? Kdo to byl ještě? Hej, já jsem teď přišel, vole. No, jakoby já jsem tady byl jenom se Samicerem a domluvali jsme si kavčo, že dáme večer, ale jako vidíš. Já jsem tady uklidil bordel. Kámo, co má zase sami cel zase to s náma. Nezjistíme jakoby to. Hej, já dost. Okej. Okej. Už je otevříno. Okej. Já jsem to otevřel zevnitř. Proč to zavíráš zase? Jenom tak. Kámo, proč do mě střílí ty vole? Kámo, on do mě vystřelil, vole. Co mu děláš? Co mu děláš? On tady začal do mě střílet, kámo. Tady někdo sundal, vole. Tady někdo tamhle odsaď střílel, kámo, a najednou je tady mrtvola, vole. Já jsem mu zabil, kámo, on do mě střílel. Kámo, ten Samicer vůbec nic netuší. Kámo, proč on začne střílet do mě, když on začne střílet do mě, no, rozví. Kámo, ten Samicer vůbec netuší. Ty jsi začal střílet do šlejby a Samicer začal střílet do mě, kámo. Easy! Vyhráli jsme první hru a jdeme hned na další. Vezmu si zase naše oblíbené. Jenom už jsem trošku provařený, protože my jsme to párkrát s klukama hráli a oni vědí, že já to počasto používám, takže musíme být opatrný. Taky si musím dávat pozor, abych to neříkal na Discordu tyhle věci. Že jak s váma mluvím na to video, tak... Okay, vezmu si tohle, to je dobrá zbraň. Takže DJ Ozzy a já jsme v razy. Hej, neskoušej na mě.
Ne, že bych ti nevěřil, ale víš jak. Já mám pomoc, on mě pronásleduje, prověřil, dáme, prověřil, on mě furt pronásleduje, furt. Hej, kámo, WTF? To jsem hodil buď Deezer, anebo player, myslím. Po kom střílíš? Po šnajbem, až play. Kámo, proč po tobě sami sr střílí? Kámo, co se stalo? No, já myslím, že byl šnajbem, Easy! Easy! Já jsem hlavně jako nikoho nezabavit, jako to byl ten joke. Dáme, pojď sem, pojď sem! Holo, co je? Jste na jedno? Dáme, dělej, řekni mi čtvrtý písmenko ve slově Innocent, dělej! 1, 2, 3, O. Dobrý bacha, Schneiby, to je detektiv. Hej, Schneiby. No? Řekni mi poslední písmu toho profesor je traitor. Hr? Hej, zeptal jsem se Dave. Hej, tady nebudu. Ano, to je kulomet. To je sniper, jako jsem chtěl já. Ne, Dave je verified, kámo. Dej mi tu zbraň. A tady mi tady... Ne. To byl hodně blbej nápad. Takže sami sere ten druhej. Sami sere. Čekaj, jedno, dva, tři. Čtyři. Zabij ho! Kámo, šnajby, ty vole. Já jsem to počítal. No to káčko není co bylo, mi přijde už na vojdaný, nevím. Jsi to neměl měnit. Zmrdě. Kámo, budeš je šikanovat? Není to vtipný. Chtěl bys ven? Chtěl no. Já tě vysvobodím ze života, jo? Hej kámo, počkej, kámo, já to chci vysvětlit, kámo. On mě tam, pojď, já ti to ukážu, co mi udělal. Já jsem byl vevnitř, jo, dobrý, neboj se, já jsem byl vevnitř, běž tam, neboj se, fakt se neboj, kámo. Kámo, přísám ti, neboj se, já ti to chci ukázat, abych ti to mohl vysvětlit. Dobrý, okej, dobře, ale běž ne, dovnitř, no, ne, neboj no. se. Počkej, až se to zavře. A on takhle stál a teď zkusí jít ven, kámo. No a já jsem do něj začal střílet přes tu zeď a ono ho to zabilo, že jo. Aha, okej. Dičum, tady je i krev na tom, vidíš ji tam? Já tady vidím jenom průstřely, jakoby, no. Aha, no já vidím krev na, na těch dveřích, kámo, takže takhle se to stalo, to jakoby... Dobře. Vím, že to vypadá podezřele, ale... Já jsem chtěl jenom ven. Zelená. Ne, nejsem, kámo, nejsem, ne. Jež kopy, ale víš, co je super na bazénu? No. Že je mokrej? Takže tady nikdo neuslyší křičet. Fuck. Tam si prdel, bo. No, ten Dave ještě nikoho nezabil? To je fakt v opice. Ale tohle bylo bolivě 3000 IQ. Proč je? Co sami chceme, nebo ne? Dávaj, mluvíš na Discordu. Taky nevím. Počnej bych ho. Jsi jako kontroloval do prdele. Yeah. A proč Vačnaj byl? Vačnaj byl, protože zrovna damageoval, vysvětli to. Protože já jsem běhal a on furt běžel za mnou.
furt za mnou běhal a prostě byl za mnou z brokovnici. Tady ten chudák nemá ani zbraň, kámo. Má brokovnic. Proč chováváš zbraň? Proč chováváš zbraň? Mám? Koukej. Dobře. Co se bojíte? Hej! Kámo, co máš v ruce? Já jsme to všichni. Tak tohle bylo hodně sazdavé. Jako mi dej tady hrozně. To bylo sas jak svině. Kámo, mířil na všechny. Dáme, to bylo hodně sas, to si řekl teď ve vnitř. Všechny mířil, kámo. Jako se šel tělo. Unlucky. No bude, no bude jsem počítat. Dobře, a já jsem s ním strávil, kámo, jako celý dopoledne s ním na lodi. Oni? Mě celý dopoledne jsem s ním strávil, more. Kámo, ale nechal jsem tě být, že jsi mi věřil. Zároveň nám to objasnilo. Jakoby nechal mě být. Jako chápu, že to vypadá sas, jo, jakože to jsem já, pač mě nechal bejt, ale já to díl. Kamo, nejsem. Ale počkej, já jsem fakt playera nechtěl zabít, já jsem ho fakt zabil jenom kvůli tu. Tak ale dělej, musíš ho zabít ještě na praská, ty opice. Ježiš, ty seš. Chceš jí? Chceš jí? Ty vole, kámo, ty jsi nás zachránil. That's what I do. Kámo, budeme se covid testovat. Ne, nebudem. To se covid testovat. Player, musíš je nahnat do testu. Já se snažím. Hej, všichni do testů. Jdeme. Ne, běžíme. Chci vám odpovědět. Na to tvojí otázku. Ne. Co je ty amatére? Hoši, kdo z vás je ten druhej? Kámo, kde jsou všichni? Jo, byl to Deezer, je traitor, chceš se jít podívat? Dobrý, ale slož zbraň, jestli se chceš jít podívat, tak slož zbraň. Běž se podívat. Hej, byl to Deezer, kámo, on mě chtěl zabít. Nejsem. Běžte do testru, Bajlo do testru a šrajby. Ne, samicer! Samicer! Dělej do testru! Tak ho zapte, jestli nejde, tak ho zapte, zapte ho! Do testru, dělej! Ne, počkej, on to nebude on. Tak šnajby, tak pojď ty. Kamo, počkej. Ale počkej player, já to fakt nejsem, kamo. Tak pojď do testru. No dej mi to. Počkej, běž tam teďko. Já jsem zabil Deezera. Jestli se to rozsvítí, nemůže se to rozsvítit zeleně. Ne, kamo. Kamo, ty seš v zbraně. Běž tam. Tak zahoď zbraně, kámo. Kámo by vám chtěl otvrdit, ale co jíte sami se rozhodně. Počkej, ne, já to nejsem, ty kokote! Když to jsou já v život, no to já vidím za taky. Já tam nebyl zavřený. Já tam nebyl zavřený. Kámo, to jsou fakt opice, ty vole. Je to dávaj, kamarádi. A proč jsi zabil šnajbyho? Ty jsi mi dal na 7 životů, ty troubu. Deezere? A co svítilo zeleně, kámo. Deezere? Protože už mi to udělal asi po třetí, kámo, já jsem věděl, že to, kámo, že už ti to neprojde.
Jak jsi to vykryl? Střelil jsem první. Já jsem ale střelil, dal jsem ti dýglem za půlku do hlavy. Co, všichni ty zbraně už nedávají takový damage, mi přijde. I brokovně se... Ale nikdo s tím nic takovýho, nikdo s tím nic nedělal. Tak možná jenom update, kdy jsme ho dostřelil samotný, když jsem něco. No, asi nemyslím. Tak já ani pomoval si brokovně se přijde. Ty nejsou originální, kámo, se ho pletí. Kam jdeš? To je fuj, kámo. OK, teď už stačí jenom oddělat Deezera. To ne. To ne, oni jsou mrtví. Jak je to možný? Já nevím. Kde je Deezer? Jak jsou mrtví. To jsem zamluvil. Tak jdu po tobě. Jsem utíkal. To je insane, jakoby plně jsem se trefil na přesnu. Deezer klač. Děláš si prdel? Začal přebíjet. Já mám player ti radil, tak se neraduj. Ne, radil mi, kámo. Jsme slyšeli. Jo, říkal, všichni jdou po tobě teďka. No, jakoby jo, ale já myslel, že po mně jakoby jdete, ale já jsem věděl, že jsem detektiv. Jsem mu řekl, že to, že to, že vědí, že jsi traitor, že jdou po tobě. Takže to jsem řekl. Jsem strašně poradil, jo. Budem chodit se zrchy vám, tady byl nejsi. Dávaj, chceš to dát znova? Ne, dobrý. Jde možná si jenom odčit. Dělej, sežení lidi do testru. Hej, tady je samicer, pojď. Zalez tam, proč jsi tam, proč je tady... Hej, do testru, všichni do testru. Všichni do testru. Všichni, hej. Dělejte, běžte. Dělej, kdo nejde, tak chcípne. Běžím, běžte. Běžte do testovací místnosti, dělej samicer. Ty tam běž, taky, pojď tam. Zabiju tě, vole, já jdu s váma. Já tě zabiju taky, ne. Dělej samicer, spíráš se, kámo. Však on to koordinuje, on to řek. Ty to koordinuješ. Dělej, běž dovnitř. No, běž tam. Běž tam. Dělej, ne! Běž tam. Ale no tak, proč? Kámo, to je debil. Já tam jdu, kámo, on byl innocent, ale... Tak píčo, protože nevím, kámo. Kámo, já to omylem zmáčknu, ty vole. Super. To bylo snad nejdelší střílení, co jsem kdy v životě zažil, kurva, do prdele. Jo, no. Byl to on? Jo. Prej kámoš, jo, prej kámoš, mhm. Už zbývá jenom jeden. Kamo, ne. A ten to není. Proč seš naživu? Počkej, ty debile, počkej! Kamo, WTF? Kámo, já nevím, prostě player je hloup. Kámo. Potem! Ty ještě debile, proč mi kurva střílíš? Kámo, co se děje? Ty jsi debil! Kámo, to je debil!
Dáme, ty jsi jenom hloupej, kámo. Kámo, nejhorší play, co jsem kdy viděl. Ne, není. Taky mi si do ní nešel prostát, jako, unlucky. Kámo, to tady musíš pozapínat tajný věci na celý mapě, kámo, aby se to otevřelo. A hlavně on zahodil zbraň, kámo, a ty jsi ho prostě zabil. To si děláš prdel. Já se postavím. Tak jsem to vydal místo, starý ten místo. To je nice, ty kakas. A to bylo nějaký green card, tak to jakože GG, no. A kde jsi byl na věc, on době, já jsem tě vydal nice. Efektivnější. Že riziko povolání, kámo. Kus rejtra. Zničil jsem všechny tvoje vitály. Jak se řekne vitál po slovenský? To je čo? No to jsou takový ty těch sedm částic, jo. To je nějaký, počkej, jak to bylo? No česky je to vitál. Po slovensky to je něco, že je něco, něco horax. Něco tak, tak je nějaké úplně divné slovo. OK. Do testru. Já taky. Proč já? Kámo, já jsem vždycky cípl na testru. Milo, běž. Ne, já jsem obvěřený, dělej. Nejdeš. Tak to běž zapnout. Dělej! Zalez tam, ty sráč. Tak ho zabijte. Player dostal taserem. Pusť nás ven! Ven! Já děkuju, že jste se dívali na tohle video. Pokud budete chtít další, napište to do komentáře a my se s váma loučíme. Čau. Čau.